krávy. Teď už jsem starší a vím, co vím. Mnohé věci nemůžu a mnohé smím. A když je mi velmi chutno, lehnu do mokré trávy. Takhle. Nohama křížem a s rukama za hlavou koukám na oblohu modravou, jak se někde po obloze hlasuje tračaté krávy. Já chci mít čapku z bambulí, nahoře jíst gaštany mít se v laboře, od rána po celý den zpívat si jen. Zpívat si pam param pam parara pam param pam parara pam parararam parararam. Jaj, aha, mapka. To jsme putmanské. Děkujeme. Děkujeme. Super. No. A co teraz?